Takže čau lidi, já vás zdravím a dnes vám ukážu moje FESO novinky 2017. Dneska jsem je vytvořil a doufám, že se na ně přijdete podívat. Už tady mám zařízený pár věcí, už jsem na tom asi 2 nebo 3 hodiny strávil, všem tak nějak zjišťování a tak. Tady se můžete podívat, kolik dneska návštěvníků, můžete si tady vyhledávat vlastně různé věci. Tady si můžete mi něco tady napsat na nějaký komentář, nemusíte mi ani psát na Facebook, stačí mi napsat na FESO novinky. A já se omlouvám, já jsem nemocnej, nebo mám alergie na nějakou solnou. A takže můžete mi sem napsat. Jak tak vidíte, vítejte na našich stránkách. Našich jsem je množné číslo a tím pádem jsme tady asi snad 2. Ještě musím zjistit, jak to bude, jestli se můžete registrovat i vy u této projekty zkusit s jedným kamarádem. Takže jsem zvědavý, máte tady různý věci jako módy, mapy, traktory, různé věci a pak modpacky. Modpacky. Budu to vydávat, takže dám fotku a pod tu fotku bych chtěl dát nějaký blog nebo jak něco napsat, aby se mohlo potom dát vlastně ten odkaz, jo. Takže fotka a pod tím bude odkaz, nebo určitě to půjde, nevím, ještě to nemám vyzkoušený, protože jsem zatím udělal jenom stránku. Takže já budu rád, když ji pošlete dál a já se na vás budu těšit, doufám, že nás to bude hodně. Takže já vám děkuji, že jste se podívali a ty máte ještě kontakt na moje to. A to vlastně nevím, proč to tady je. To tady ani mě bejt nemělo. No to odstraním, nevadí. Takže já vám děkuju a určitě sdílejte dál FESO novinky 2017. Takže děkuju a zatím čus.